Na jeden nádech budete po dobu 5 až 6 vteřin pokud přístroje, jako když nafukujete balónek. Vyzvu vás k dechové zkoušce v slově jménem zákona. Jste ochoten se podrobit dechové zkoušce? Jestli se nepodrobíte dechové zkoušce, bude na vás přihlíženo, jakože jste pod vlivem alkoholu, takže prosím. Na jeden nádech. Ještě stačí. 1.46. Tímto vás vyzvu slovím jménem zákona. Zde zůstanete na tomto místě do příjezdu policie České republiky. Dneska budeme řešit dál váš problém. Opilo za momentem.